Takže ahoj, tady jsem teďka vyrobil takový voděodolný zápalky, může se stát, že se někomu namočej sirky na čundru nebo něco a pak je to nepříjemný. Takže opět klasické sirky, které jsem použil s tím, že jsem potom také použil brčko, úplně klasické plastové brčko, nesmí být slámka, protože s tou by se nedalo pracovat na tom principu, na kterým je tohleto celý udělaný. Udělaný je to na principu vlastně zatavení toho brčka, takže nejdřív se naměří délka toho brčka podle té sirky. Sirky jsem si malinko zkrátil, aby se mi pak vešly zpátky do krabičky. A v těch místech jsem to potom ustřih. Pak jsem to vzal takhle do kleští a ten koneček, co čouhá na pravý straně z těch kleští, jsem jenom přejel zapalovačem. To bude vidět na dalším obrázku. Takže tady ten koneček jsem přejel zapalovačem a on se v podstatě zatavil. To znamená, že tam vzniknul voděodolný spoj takový. Ten je vidět tady na tom obrázku, to je vlastně ten zatavený konec toho brčka. A do toho potom dovnitř se dá ta sirka. To bude vidět na dalším obrázku. Takže sirku vlastně vhodíte do brčka, ustříhnete zase správnou vzdálenost teďka na levé straně za tou hlavičkou, abyste to tam mohli zamáčknout těma kombinačkama, špičatejma nebo pinzetou. Tady mám čárku udělanou, kde zhruba jsem to dělal. A zase zatavíte na druhé straně. Nemusí se takto zatavovat pouze sirky. Může se takto zatavit i třeba jednorázová porce soli. Takže když se vám namočí sůl v krabičce nebo v čemkoliv jiným, tak tady uvnitř v tom brčku skutečně zůstane absolutně nepoškozená. Tady už je vidět ta zatavená sirka. No a samozřejmě se nesmí zapomenout také na škrtátko. Takže tady je vidět škrtátko z krabičky od Sirek klasické, které jsem také dal do toho brčka. To je to, co leží teďka napříč přes ty sirky a zase jsem ho zatavil. Takže mám takhle krabičku Sirek. Záleží na každém, jak velké množství těch sirek si vyrobí, ale každopádně ta sirka je 100% voděodolná, protože teďka, jak bude vidět, tak jsem to nasypal i do vody, kde ty sirky dokonce i krásně plavou, takže se nenasáknou a plavou na hladině. Takže normální sirka by se vám nasákla a třeba potopila, tady ty zůstanou plavat, takže je krásně pozbíráte a můžete je potom znova použít. Takže díky za pozornost a ahoj.